Pojďme poprvé nastavit zařízení Festina Connected D. Začneme vybalením hodinek z krabičky. Kromě stručného průvodce najdete v krabičce tyto položky. Nezapomeňte, že stručný průvodce dodávaný v balení nabízí cenné informace pro první nastavení hodinek. Hodinky zapnete podržením korunky po dobu 1 sekundy. Poté naskenujeme QR kód uvedený v rychlém průvodci. Ten vás navede na stránku stažení aplikace u vámi preferovaného obchodu. Nyní můžeme přistoupit ke stažení bezplatné aplikace Festina. Po stažení a instalaci aplikace přejděte k jejímu otevření. Abyste ve svých hodinkách mohli dostávat veškerá oznámení, musíte přijmout všechna oprávnění. Ujistěte se, že je připojeno Bluetooth. Stisknutím korunky spustíte synchronizaci aplikace s hodinkami. Po dokončení synchronizace musíte hodinky Festina skalibrovat tak, že každou ručku hodinek srovnáte na 12 hodin. Stiskněte další a přijměte oprávnění k umístění. Zdravotní nástroje nového systému Festina vyžadují některé základní informace o uživateli. Uveďte údaje zobrazené na obrazovce. To jsou základní informace o vašich hodinkách. Všechny je budete používat v následujících tutoriálech. Gratulujeme! Vaše nové zařízení Festina Connected D je připraveno k použití.